Ahoj. Čau. Koučkej, takový plavnej. Jsem si natočil do knihovny. Takhle dopadneme. Náhodobně. Všechny porazíme. Všechny porazíme. Ano. Všechny. Já pojedu taky. Uh-huh. A vy nás uvidíte. Třeba takhle. Máme 20 roku starý TDI, takže to těm RSK a tak na cenu. Počkej tady. Nikdy na tebe nezapomenu. Počkej tady. Ať stojí za to, donesu si židli. Ať stojí za to. Ahoj. Moliku. Píňouše. Takže kam jedem? Vyspravovat autíčko. Ano. Příprava na závody. Ano, potom vám to všechno vysvětlíme. Takže, co právě děláme, jo? Ano. Tak, teďka budeme měnit olej, že, v autě. Olej, filtr a dofoukneme pneumatiky, umyjeme auto a budeme dělat takovou přípravu před zítřejší akcí. Na Brněnském okruhu, po pozicí dokonce, na Brněnském okruhu, že? Pojedeme vlastně tady s naším takovým dědouškem golfem, TDI, jezdit vlastně jízdy pro veřejnost, takže tam zajezdíme, snad se nenabouráme, že? Oba dva si to vyzkoušíme. Zenda je pirát totiž. Jasně, ano. No, to uvidíte všechno. Takže budeme se snažit tam někoho taky prohnat. Jinak tohle je teda Zdenda. Ano. A čte knížku na smrt. A je úžasný řidič a on je úplně ve všem dokonalý. To uvidíte sami. Nebo oni už to poznali určitě. A hlavně hodně z vás psalo, že má Zdenda úplně takové laskavé srdce. A to jste poznali výborně, protože to pravda. Děkuji. Tak ahoj. Ahoj. Remember when I met you? Everything was so new, exciting, like everything was possible. Nobody would come across our road. Everything was so liberating, so great. And we were just so happy. Everything seemed so incredible, amazing, new. Come on, let's do this. No tak jdeme na ten olej měnit a to znamená, že musíme sundat tady ten kryt spodní, který už teda dostal značně do těla. Když jsem jezdil na chalupu a tak, takže ten je odraný pěkně taky, aby si bych ho mohl taky už někdy vyměnit. No, sundá se kryt, je tady pár šroubků, vypustí se jenom šroubem olej a chvíličku počkáme, napustíme nový olej. Já tam pak ještě udělám takový jako proplach. A protože zítra do pozicí na tom okruhu, tak to dostane golfík 20 letej
opravdu do těla teda. Takže... Takže tohle je motor. Tohle je motor jakože ze spoda. Motor, převodovka. Tak a tady vlastně se olej vypustí. Chvíličku počkáme. A je to tady takový poničení. Ulámaný ze spoda. A těšíš se na sobotu? Těším se na sobotu, fakt hodně se těším. Bude to super. Ještě jsem takhle s autem nikdy nejezdil. Na motorce jsem jezdil, ale s autem jsem ještě nikdy na okruhu nebyl. A jako věřím, že si to užijeme, protože golfík je hodně upravený. Třeba tady tohle, tady ta tyčka stabilizátoru, co je tady, stlumiče na stabilizátor, tak originál takhle vůbec nemá být. Je to asi jedna z takových úprav na tom autě, bych řekl, která udělá největší jakoby pokrok k lepším jízdním vlastnostem. No a mám tady vlastně jiný tlumič a jiný pružiny, podložky pod kolama, jiný silem bloky, jiný ramena, uložení nápravy, že jako spoustu věcí, že i když je to opravdu starý auto, hodně už, tak má velice jakoby dobrý, takový až skoro bych řekl, možná sportovní jízdní vlastnosti, no ale pořád je to staré, ale jo, je nižší trošku o pár centimetrů, asi o 3. I když je to pořád jako starý kombíkový diesel, tak se opravdu ty jízdní vlastnosti hodně zlepšily tady těma úpravama. Je to hodně tvrdý, hodně na zemi, proto je to pořád odraný tady ze spoda o něco. Ale... Je docela za pár korun, úpravy docela za pár korun a fakt je to hodně poznat. To je něco pro Myška od Nikči, od Jumbierky. Až se jednou potkáte. Jo. Tak oni určitě mají... Alfa Romeo. Peugeota. Teda Peugeota, no. No Peugeota, ale ten Peugeot je úplně zase jako o něčem jiným. To je až jakože sporták, bych řekl. Tohle je fakt jakoby kombíkový diesel, jo. To se nedá srovnávat jakože s nějakým... Jdeme tomu sportovním vozem, jo, ale minimálně jsem si těma úpravama fakt jako docela dost zásadně změnil jako ty jízdní vlastnosti toho auta. Takže jsem teďka docela s tím spokojený. Thank you.
Takže my bychom vám všem chtěli doporučit tuto zmrzlinu. Kdyby nám tato firma nabídla spolupráci, jsme tomu naklonění. A tato zmrzlina zaujala i tady kolegu. I tady kolegu. Chutná, že? Ano. No. A maminka to jasný, že jo, maminko? Maminka, jo. Jo, maminka je tady, se schovaná. Chutná ti, Zdeněčku? Mhm. Koránku, pojď. A necháš nám nějakou? Ne. No tak takhle jsme to dopadli. Sama málo. Dřív bývala jenom pro nás. Mhm, teď jenom pro mě. Tak, vyndáme rezervu, dáme místo toho rozbitého kola vepředu, tak dáme dojezdový kolo a pojedeme přes celý Brno s nabouraným autem bez zrcátka, s promáškným celým bokem, jak piráti největší, že? To místečko je vyznačený, že je tady takový tady vybrání a tady vybrání. Aha. A podle toho poznáš, že tady v tomhle místě to je jakoby, to nevím, jako jak bych ti to řekl, že to tak musí být nutně, ale většinou to tak bývá, jo? Že to podle něčeho takového poznáš. Jo? Ale samozřejmě to i třeba v nějakém návodu k použití toho auta, to tam bude, jako kde bys to měla strčit. Jo? Nebo tady to je možná i vyznačený jako na nějakým takovým obrázku. Tak. A teď můžeme jenom konstatovat na YouTube, že Zdendův outfit je velmi půvabný. Opravdu. Úžasný. Ty jo, počkej. Tak. Zvláštní. Tak ono, jakoby, že to zvedneš, jo, ale... Ono je to jako stavěný na to, že to třeba zvedáš jednou, třeba za 5, za 10 let, takže já jsem třeba neměl defekt, ani nepamatuju, takže... Zdenda šikovnej vyměnil kolo. No jasně. Nějak jdeme, akorát já bohužel budu muset jít golfem. Já bych radšela s tebou, no. Tak sněhuláčku jede. Slyšíš to? Jo. Co to je? No, pojedu pomaličku, kdyby náhodou něco. Tam teďka něco prostě asi nejspíš trochu drnčí. Teď se nám to dostalo náraz na ten předek, tak... To je kondensovaná jenom voda jako stafoty, víš? Denda má srdíčko ze zlata. On vlastně i několik let chodil pomáhat do psího hospice, dejte nám šanci. Tam jsme se vlastně i seznámili. A tady v práci on je lakírník.
jak jste si už asi všimli, opravdu hodně rozumí autu. A on tady pomáhá takové jedné kočičce, která asi právě zrovna jde. A to je opuštěná kočička a Zdinda jí tady prostě pomáhá. Dává jí jídlo a je na ní strašně hodný. Jmenuje se Čapínka a jak říkám, už jde. A prostě... Čapínka už jde, Čapínka už se blíží. Čapínko! Ty máš srdce ze zlata, ale fakt jako... Úplně ze no, zlata pojď, komplet, tak natočíme. Čapínku, kdy jdeš? To pozdřichle. Čecís. No jo, kdo je to? Čapínko, pojď se seznámit. Čapínko. Čapínko, vidíte lidičkové. Čapínko. Ahoj. Pojď za mnou. Mladý holčičko. Tak a kdo je nejhodnější? Zdenda. Na kapřičku. Ty jsi si tak adoptoval. Ano. Protože jsi hodnej. Čapínka je jenom na kapsičkách, ta se má dobře. Vždycky přijde za mňouka. Celý den je s náma v lakovně. Spinká většinou zákazníkům v autě. A tady Zdenda pracuje v téhle komorce, kterou jsem včera tak trošku natáčela. Baví tě ta práce Zdeni? Někdy mě baví, někdy mě nebaví. Baví mě ta práce, ale někdy je to moc ve stresu, musíme spěchat, musíme to hodně jako hrotit, splnit termín a tak, a někdy je to takový, že je to ve spěchu a ve stresu. A Zdeníček je takový pečlivý, to se mi moc líbí, že všechno chce mít na 101%, žádný odbývání. Někdy mi za to trošku kritizujou, že tu práci dělám ve řadě jako poctivě a že to neumím jako že to neumím jako šidit, tak jak to vlastně všichni dělají dneska v dnešní době, se snaží hlavně jenom hodně práce a hodně peněz, ale že mně to zase přijde takový, že když už to na to ten zákazník jednou platí, takže by to pořád tak ještě mělo být, že když se ten zákazník platí, takže by měl dostat kvalitní službu a tak, no tak já to tak cítím. Takže, a někdy jsem do toho tlačený, že teda to musím jako udělat rychle, ale někdy to prostě jinak nejde. No. Když je to pěkný auto, který si to zaslouží, tak se snažím pro to udělat maximum. Aby prostě byli spokojení ti zákazníci, vraceli se a tak. Jak říkáme, to je dokonalý kluk. A Jirenka je zase dokonalá. Zdenda s knihánkou. So deep there's no way out. I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you, I feel so complete, so complete. You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. Tak jsme byli v Albertu a krom masa a dalších věcí jsme koupili i tuto naprostou nádhernost halloweenskou, kterou vezeme mamině jako dárek z dnešního Brna.
you feel like he's the one? Have you ever loved so much? So much it almost hurt. I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you I feel so complete. So complete. You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles in the night. You are the moon that shines so prsty a nový gumy. Lízo, tak to tady musíme teďka nabrat na takové provizory. Tak. Mně se normálně motá ke bole z té jízdy a hlava taky. A tam dělají smyky, ale to úplně, fakt to tady hodně smrdí teda. No, dělají smyky. Tak moc děkujem. Líza na nuze. Děkuju. Tak co, a to říkáš? Nechceš tam jít, to bylo úplně super. To bylo úplně důležitě. A bylo to úplně skvělé. Půjdeš kolem rohlenky, tak to už je špatně. Ladíš s tím autem. Víš co? Tam už to poznáš. Maminko, ladíš s tím autem. Jareko, dáš mu maximálně půl kuličky. Ale letěla za náma předtím docela dobře. Jo? Okrátka se tě zkazil. Okrátka už nic nejela, že? Jela. Jo. Zenda tě zkázal, ty zbývá tak slušnej řidič. Budeš dělat ramena, já jsem nemohla jít rychleji kvůli tobě, protože jsi mohl
teďka úplně bez problémů najdu Lidla a mějte se, čau. Tak jedem s mamkou. Jedem, jedem, ne, jedem s mamkou. Ještě koukne, ještě koukne, ty si ještě oni nepovědí. Jedem, ale budeme se muset ozvučit. No, myslím si, že už nejsme v Pozořicích teda. Tyhle knihodny budou plné z dandy a aut. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví. A ještě nefoukej, já se tě chci vyfotit, podrž si to. No ty jsi tam jasně.
When I close my eyes, I see your face. A memory that doesn't fade away. I wish I could remove you from my mind. I wish I could remove you from my mind. And now you say, oh, I can't succeed. You're here to stay. I've tried all ways. I didn't mean to feel the way we run around anywhere. I tried to be what I feel. And now you say, oh, I can't succeed. Some good times back then, and all those memories that stayed the same. You told me what that I saw died the rays. You said you loved me like that in the rain. And now you say, you're here to stay. I've tried always. I didn't mean to feel the way when you're not around anywhere. I try to be what I feel. And now you say, tak Zdeňku, počkej, tak to jako zase ne, to nespadneš. To nesmíš. Už si jednou nespadnou. Jo, ty se chytáš tam tou nohou, tak se chytat nebudu, to nemám bod na tohle. Jo, ale to je masakr. Ježiš Kriste, Irenko. Jak to dělá rychle, že? Ale já mám pocit, že se Zdeňkem bys fakt přežil. Pozor. No Zdeněk by přežil i Walking Dead, mi se vyšplhal. To všude. Jo, dobrý, a už můžeš dolů, už jsme to viděli. Jo? Aha. A ještě, počkej, ještě toto čekne dolů. No dolů je to horší. No to jo. Tam jako Edo, nevidíš, za co se nohama chytat pořádně. Edo, pojď ho jistit. Ne, Zdeněk to zvládne. Ještě, tady to křivý, no. Tam mě by ujela bota v těchto místech, já na tohle nemám teď. Tady nechápu, jak to Zdeněk dělá. Anse, to je neuvěřitelné. Ty máš neuvěřitelnou sílu v rukách. No to má.